Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Milost našeho Pána Ježíše Krista, láska Boží a společenství Svatého Ducha, ať zůstává vždycky s vámi. Dobré dopoledne, všechny vás srdečně vítám tady v katedrále, která už je téměř 700 let zasvěcena svatému Bartoloměji. A my jsme se rozhodli, že ze včerejšího svátku přeneseme slavnost pouti, poutní slavnosti této katedrály na dnešek. Takže vás vítám na poutní slavnosti svatého Bartoloměje, apoštola, který podle tradice zemřel tak, že byl stažen z kůže a který nám připomíná, že když my se dáme za Kristem, takže to hold neznamená jenom někdy trošku našeho času, ale že tím riskujeme i svou kůži a který nám také připomíná, že když se nám řeklo při křtu, že jsme se oblékli do Krista a byla nám předána ta bílá růžka, takže jsme oblečeni do Kristovy kůže. On je nám tak blízko, jak je blízko člověku kůže a my se mu máme snažit být tak blízko, jak je nám blízko naše kůže. Proto si teď připomeňme svůj křest, požehnejme vodě, kterou budeme na znamení našeho křtu pokropeni. Připomeňme si svůj křest, prosme Boha, aby požehnal této vodě, kterou budeme pokropeni, a aby v nás zachoval svého svatého ducha. Všemohoucí věčný Bože, ty jsi nám přikázal, abychom užívali očišťující a životodárnou vodu jako znamení duchovní očisty a jako koupel, z níž vycházíme znovu zrozeni pro život věčný. Požehnej tuto vodu. Ať nám připomíná náš křest. Otevři nám živý pramen své milosti. Chraň nás všeho zlého. Očisti naše srdce, ať můžeme stát před tebou a přijmou tvé požehnání a spásu. Skrze Krista našeho Pána. Čtení z knihy Sirachovcovi. Chci ti poděkovat, pane králi, chválit tě, můj Bože, spasiteli. Chci velebit tvé jméno. Stal se s mým ochráncem a pomocníkem. Vysvobodil mé tělo ze zkázy, z léčky pomluvačného jazyka, ze rtů, které vymýšlejí lež. Před mými protivníky ses mě zastal a vysvobodil s mě podle hojnosti svého slitování a pro slávu svého jména. Ze zubů těch, kdo mě chtěli pozřít, z rukou těch, kdo mi ukládali o život, z mnoha soužení, která jsem zažil, z plamene, který mě kol dokola dusil, ze středu ohně, který jsem nezapálil, z hlubokého lůna podsvětí, z nečistého jazyka a lživých řečí. Všecko to je pomluva neřestného jazyka u krále. Má duše se přiblížila k smrti, až k branám podsvětí sestoupil můj život. Ze všech stran mě obklopili a nikdo nepomáhal. Hledal jsem lidskou pomoc a nebyla žádná. Tu jsem si vzpomněl na tvé milosrdenství, pane, na tvé působení od věčnosti. Vysvobozuješ ty, kdo v tebe doufají, a zachraňuješ je z rukou nepřátel. Slyšeli jsme slovo Boží. Bohu díky. Čtení z knihy Zjevení svatého apoštola Jana. Anděl ke mně promluvil: pojď, ukážu ti nevěstu, choď Beránkovu. Anděl mě přenesl v duchu na velikou a vysokou horu a ukázal mi svaté město Jeruzalém, jak sestupuje z nebe od Boha a září vznešeností. Jiskřilo jako nejvzácnější kámen, jako křišťálově průhledný jaspis. Mělo silné a vysoké hradby s 12 branami,
na nich 12 andělů a jména napsaná na nich jsou jména 12 izraelských kmenů. 3 brány ležely k východu, 3 brány k severu, 3 brány k jihu a 3 brány k západu. Městské hradby mají 12 základních kamenů a na nich 12 jmen 12 beránkových apoštolů. Slyšeli jsme slovo Boží. Bohu díky. S vámi i s tebou. Slova svatého evangelia podle Jana. Sláva tobě, Pane. Filip potkal Natanaela a řekl mu: našli jsme toho, o kterém psal Mojžíš v zákoně i proroci. Je to Ježíš, syn Josefův z Nazareta. Natanael mu namítl: může z Nazareta vzejít něco dobrého? Filip odpověděl: pojď a podívej se. Ježíš uviděl Natanaela, jak k němu přichází, a řekl o něm: to je pravý Izraelita, ve kterém není lsti. Natanael se ho zeptal: odkud mě znáš? Ježíš mu odpověděl: viděl jsem tě dříve, než tě Filip zavolal, když jsi byl pod fíkovníkem. Natanael mu na to řekl: mistře, ty jsi Boží syn, ty jsi král Izraele. Ježíš mu odpověděl: proto věří, že jsem ti řekl, viděl jsem tě pod fíkovníkem, uvidíš ještě větší věci. A dodal: amen, amen, pravím vám. Uvidíte nebe otevřené a Boží anděli vystupovat a sestupovat na Syna člověka. Slyšeli jsme slovo Boží. Tak asi nemusím dodávat, že to jméno Natanael je jméno, které Janovo evangelium dává apoštolu Bartoloměji.
A že jsme tedy tady četli o tom, jak v Janově podání apoštol Bartoloměj prožil ten nejdůležitější okamžik svého života, kdy uvěřil v Krista a začal ho následovat. Na začátku je velká skepse a velké pochybnosti, a když potom se s Ježíšem setká, tak tam zaznívá jedna Ježíšova věta, na základě které Bartoloměj uvěří: viděl jsem tě pod fíkovníkem. Dříve než tě Filip zavolal, viděl jsem tě pod fíkovníkem. A Bartoloměj vyzná to své velké vyznání: mistře, ty jsi Boží syn, ty jsi král Izraele. A od Ježíše přichází věta: cože, kvůli takové maličkosti a hlouposti si uvěřil, tak to ti říkám, že uvidíš ještě větší věci. Uvidíš anděli vystupovat a sestupovat na syna člověka a uvidíš nebe otevřené. Já se chci moc omluvit těm, kteří byli včera na mši svaté, kdy byl svátek svatého Bartoloměje, protože to kázání uslyší ještě jednou. Tak teď třeba můžete na chvilku si zdřímnout, nebo tak, jestliže jste včera byli. Já bych chtěl totiž mluvit přesně o tomhle, o čem mluví Ježíš, cože kvůli takové hlouposti si uvěřil, tak to teda uvidíš ještě větší věci. Protože když zalistujeme svou pamětí a budeme listovat třeba Novým zákonem, tak nevím, jestli vás napadne nějaká scéna, která by byla naplněním tohoto Ježíšova příslibu, že by apoštol Bartoloměj viděl anděli Boží sestupovat a vystupovat na syna člověka a uviděl by nebe otevřené. No, tak dobře, tak třeba na nebevstoupení by se dalo uvažovat, ale spíš si tak trošku říkám, jestli Ježíš náhodou v tomhle příslibu neměl na mysli něco jiného, a totiž kříž. Kdy tam ti, kdo se podívali na Ježíše visícího na kříži, tak neviděli nic jiného než zmučené lidské tělo, ale temnou vírou mohli rozpoznat, že tady se otvírá nebe. Nebe, které bylo zavřené, se teď otvírá a činí přístupným pro všechny. Andělé Boží vystupují a sestupují. Tohle je vidět vírou, i když očima je vidět jenom to zmučené Ježíšovo tělo. Když by člověk posuzoval podle toho, co je vidět očima, tak by ho nenapadlo, že tohle může být naplnění Ježíšova příslibu. Ale když posuzuje to, co je viditelné očima víry, tak to teda jo. Tak tady se to naplňuje, to, co Ježíš řekl. Konečně se otvírá nebe. Vzpomínka na mnoho lidí, kteří přichází s tím, že se nějak setkali s Bohem a třeba někteří z nich chtějí požádat o to, aby byli o Velikonocích pokřtěni. A různé důvody, které je k tomu vedou. Byl jsem na túře v horách a viděl jsem tam východ slunce. A to bylo něco tak nesmírně krásného, že jsem si řekl, že Bůh musí být, a prvně v životě jsem se modlil. Přišel jsem do kostela, posadil jsem se tady do lavice a pak to přišlo. Najednou ta nesmírná láska a nesmírné přijetí, které jsem prožil, a chtěl bych se nechat pokřtít. Přišel jsem do nějakého křesťanského společenství a ti lidé, kteří tam byli, tak všichni byli takový milí, sympatičtí, a já bych chtěl mezi ně patřit a chtěl bych se nechat pokřtít. A člověka tak maně napadá, jestli by k tomu neměl říct to, co řekl Ježíš na toho apoštola Bartoloměje v tom dnešním evangeliu. Cože, kvůli takové hlouposti, že si uvěřil, uvidíš ještě mnohem větší věci. A teď přichází křesťanský život, třeba už je pokřtěný. No a co jsou ty větší věci? Tak zřejmě to nebude to, že uvidí ještě krásnější východy a západy slunce, než viděl tenkrát v horách. Možná, že to taky nebude to, že by prožíval mnohem větší věci při modlitbě, než prožil tenkrát jednou, když se posadil v tom kostele. A možná, že to nebude ani o tom,
že by se setkal s nějakým ještě báječnějším křesťanským společenstvím, než tenkrát, do kterého přišel. Ale možná, že ty větší věci, které uvidí, budou právě skrze opak tohoto, co jednou prožil. Nikoli skrze to, že to bude ještě víc umocněné, ale skrze to, že mu to bude odebráno. Že skrze to, že mu budou odebrány prožitky při modlitbě, tak pochopí, že mu nejde o ty prožitky, ale o Boha. Skrze to, že už neuvidí hezčí východy slunce než tenkrát, tak pochopí, že Bůh je přítomen i v poplivaných plzeňských podchodech. Skrze to, že přijde do farnosti, kde jsou samí hloupí a nevzdělaní a protivní a nesympatičtí farníci, včetně faráře, tak pochopí, že se chce setkat s Kristem, který je tam přítomný a který se zpřítomňuje na oltáři při každé mši svaté ve své oběti, bez ohledu na to, ať je farář hloupý nebo chytrý. Prožiješ ještě mnohem větší věci skrze to, že ty původní ti budou odebrány. Jen od kříže, abys došel toho, čeho nevíš, musíš jít tamtudy, kde nevíš. Abys došel toho, v čem se nekocháš, musíš jít tudy, kde se nekocháš. Abys došel toho, čeho neosvojíš, musíš jít tamtudy, kde neosvojíš. Abys došel toho, co nejsi, musíš jít tudy, kde nejsi. Bartoloměj vidí nebe otevřené na kříži, nebo nebe otevřené tehdy, když ho vedou k mučícímu kůlu. Možná i my máme mnohé představy a plány, které musíme opustit, abychom viděli ještě větší věci. Cože kvůli takové hlouposti si uvěřil, uvidíš ještě mnohem větší věci. Prosme za hlasatele Božího slova a všechny služebníky církve. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosme za katechumeny a všechny, kdo hledají duchovní cestu. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosme za pravý pokoj a spásu celého světa. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosme za vstřícnost a otevřenost všech lidí a ochotu vzájemné pomoci. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosme za těžce postižené a nemocné na těle i na duchu. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosme za ty, kdo mají špatnou pověst. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosme za svornost našeho společenství a opravdovost naší víry. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosme jedni za druhé, i sami za sebe, i jeden za druhého a svěřme se do Božích rukou. Prosíme tě, vyslyš nás. Na přímluvu svatého Bartoloměje prosme za naši farnost. Prosme, abychom byli opravdu Božím lidem shromážděným kolem Krista. Prosme za růst naší víry, naděje a lásky. Prosíme tě, vyslyš nás. Na přímluvu svatého Bartoloměje prosme za naše město. Prosme za jeho představitele. Prosme za všechny jeho obyvatele. A prosme, aby se také podařila dnešní poutní slavnost. Prosíme tě, vyslyš nás. Bože, náš milosrdný Otče, ty nikdy neopouštíš svůj lid, prochází s námi vším, co prožíváme a bez podmínek miluješ každého člověka. Naplňuj nás svým duchem, abychom na společné synodní cestě v lásce naslouchali jedni druhým, odvážně odkrývali Ježíšovu pravdu a s nadějí se vydávali po cestách života. O to prosíme skrze Krista našeho Pána. Maria, průvodkyně na cestě. Svatý Bartoloměji.
Svátostí, kterou jsme přijali, nás, Bože, živíš na cestě k věčné spáse. Dej, ať nám tato tvá pomoc nikdy nechybí, abychom tak jako svatý apoštol Bartoloměj vždycky celým svým srdcem směřovali k tobě. Skrze Krista našeho Pána. Tak, prosím, přijměte slavnostní požehnání a ještě jednou zvu k morovému sloupu, k soše svatého Bartoloměje a hned potom na biskupství. Tak požehnaný slavnostní den. Pán s vámi, skloňte se před Bohem a přijměte požehnání. Bůh vybudoval svou církev na apoštolech, na jejich přímluvu, ať upevní jednotu svého lidu a ať vás naplní svým požehnáním. Ať vám dá sílu, abyste s apoštolskou horlivostí všem vydávali svědectví pravdy slovem i životem a ať vám dá své požehnání. Ať vás chrání, abyste uchovali neporušenou víru až do konce a dosáhli na přímluvu svatého Bartoloměje dědictví života věčného. Požehnej vás všemohoucí a milosrdný Bůh, Otec, i Syn, i Duch Svatý. Jděte ve jménu Páně. Pane, smiluj se. Kriste, smiluj se. Pane, smiluj se. Bože náš nebeský Otče, Bože Synu vykupiteli světa, Bože Duchu Svatý, Bože v Trojici jediný, svatá Maria Matko Boží, všichni svatí apoštolové, svatý Bartoloměji, hlasateli svatého evangelia, požehnaný posle pokoje a míru, věrný sluho nebeského Pána, horlivý učedníku Ježíše Krista, nádobo milosti Boží, moudrý vůdce na cestě spásy, laskavý Otče obrácených na víru, věrný strážce Božího zjevení, pro jméno Páně mnohou trýzní navštívený, z kůže stažený, hlasateli Ježíšovy zvěsti, požehnaný dělníku na vinici Páně, zakladateli křesťanských obcí, šiřiteli Božího království, nástroji Ducha Svatého, příteli Boží, člene apoštolského sboru, abychom přilnuli ke Kristovu učení, abychom se varovali blažnosti a netečnosti, abychom si vážili toho, že jsme křesťané, abychom neochabovali ve službě Bohu, abychom přijímali Krista s čistým srdcem,
abychom dosáhli nebeské odplaty. Patrone města Plzně. Patrone naší farnosti. Beránku Boží, který snímáš hříchy světa. Beránku Boží, který snímáš hříchy světa. Beránku Boží, který snímáš hříchy světa. Oroduj za nás, svatý Bartoloměji, aby nám Kristus dal účast na svých zaslíbeních. A teď se prosím společně pomodleme tu modlitbu, kterou jste dostali na těch kartičkách, když jste vycházeli z katedrály. Svatý Bartoloměji, když jsi poprvé spatřil Ježíše, řekl si mu, že je Boží syn a král Izraele. A od té doby si ho následoval. Vyprosi mi, aby i mě pro něj zahořelo srdce, aby šel za ním, kamkoliv mě povede. Svatý Bartoloměji, pro Krista se nechal stáhnout služe. Vyprosi mi, aby ze mě byly staženy všechny mé masky a přehledy, do kterých jsem se během života přioblékl, protože mi bylo málo být oděn do Krista. Svatý Bartoloměji, jsi měl věrný až na smrt. Vyprosi mi, aby od Krista neutekl, když se následování stane křížovou cestou, ale ať jako ty považuji za nejvyšší poklad to, že mohu být s ním. Amen. Dej nám, Bože, své požehnání, chraň nás všeho zlého a doveď nás do života věčného. Amen. Rodičko Boží vznešená, nebe zbráno otevřená, přejasná hvězdo nad vodami, v našich nesnázích zůstaň s námi. Úžasl světy a anděle, když si z Boží vůle v těle, života tvůrci život dává. Přitom Pánovo být nepřestává, ty již Gabriel a archanděl, ten radostný vzkaz pověděl. Proti Boží jej škováš klíně, buď naší spásy přímluvkyně. Tak děkuju za modlitbu a jste všichni zváni na biskupství, na guláš, na harmoniku, na pivo a na společenství. Možná, že v jiném pořadí, ale všechno tam bude. Tak jo, tak díky. Taky děkuji.